A byste letos hodný? Jo. A jenom po přidátku? Ano. A můžu ti tam trošku pomáhat? Pojďte tam na ty svíčky. Ano. Ahoj. Tak se jmenuje. A tady jsem zapomněla. Neříkej to. Já. Odtaň ty. Zdejka. Prostě Honza. A teď? Jde po Santu. Zrobíte to zvolíte. To přáme, že to rozhodovali. A já? Oh my god, já mám telefon. Já mám telefon. Tu maložku nějakou. A tady taky nejdi, Santo. A jí pomůžeš odvíjít. Každý jsem. Od Santy pro Aju. Aju, rozbaluj. Já to tam nehodí. A Pepíčka zase. Od Santy pro Pepíčka. Jo! Já už jsem musel, já jsem musel oholit, je to docela zprávou. Hele, kámo, já to mám stejný s Ajou. Ty jsi dostal telefon, Pepio. Peťo. Peťo. Peťo je tam. Já jsem, já jsem. Peťo rozbalil, že jste rozbalil. Odstaň mi pro maminku. Jak ti ty dát víc sebe? Odstaň ty, o tatínka. Tatínek je práce, já mu to pak dám, tatínkovi. Pepíček? Jo, Pepík. Pro tetu Ani. Anička? Ani. U babička Jika. Ta bydí na oře, to jí potřebuji patřit. Pepíček? Ale Pepíček už to mám mamina. To. Aničko, to Pepíček to mám mamina, a jo. Janička? Máme puclíky asi. Janička. Máme puclíky. Málo Janička, mám nějak hodně. No, ty máš pane. Já jde máme rozbalit. Pro Andulku. Ani. Jej. Ani, co se dostal Beďo? Jo. Už to nic nevidím. Tak se leta zrcela zlobili i. Ani, co tam máš ty? Ne. No, já jsem o tom ani nevěděl, že jsem telefon. Aničko.
se rozlučuje se Santou. Santa už musí za jinýma dětma, víš? Že to má hodně. Pane ti, jsi to viděl? Já vidím. Tak zabávejte Santovi. Jo, a kdo tam je?